Takže dobré odpoledne, ještě jednou je ode mě. V tomto parném, skoro tropickém dnu, tady díky aklimatizaci se můžeme aspoň trochu cítit dobře. A já bych asi měl vysvětlit, co asi budu mít na mysli, když jsem to dnešní téma nazval deklarací na nezávislosti. Jsou tomu 2 týdny, co Američané slavili ostatně jako každý rok. A je to od roku 1941 už oficiálně vznik Spojených států neboli Den nezávislosti. 4. července roku 1776 přijal takzvaný druhý kontinentální kongres takzvanou deklaraci nezávislosti, kterou Spojené státy uplatnily svou nezávislost na Británii. A i když 238. výročí není žádné jubileum, i docela průměrný počtář ví, že dalšího jubilea se dočkáme teprve za 12 let, přece jsem si dovolil připomenout tento významný den, který Američané oslavují celodenními pikniky, sportovními hrami, soutěžemi, průvody a nakonec to většinou završuje velkolepý ohňostroj. Možná si taky vybavíte film Lovci pokladů s Nicolasem Cagem v hlavní roli, kde tento hlavní hrdina je okolnostmi přinucen ukrást ten originál tohoto významného dokumentu. Je pravda, že nám Evropanům někdy přijde taková až posvátná úcta, kterou Američané chovají k tomuto dokumentu, možná úsměvná. Vždyť ten dokument nemá ani 250 let. Kolik tisíciletých dokumentů, které se skrývají v různých muzeích, v mnoha muzeích na našem starém kontinentu, se počítají na tisícovky let a my kolem nich chodíme v podstatě bez povšimnutí a nechávají nás v naprostém klidu. Kolik z vás slavilo 5. července příchod věrozvěstů k nám? A nebo kolik z vás slavilo 6. července, což je další státní svátek, upálení mistra Jana Husa? My na ty oslavy nějak moc jakoby nedržíme, že jo? Zvlášť v těch našich novodobých dějinách, kdy se slavilo všechno, jenom ne to, co bychom si my přáli, aby se slavilo. Ale přiznám se k tomu, že ani já jsem si nikdy nedal tu práci, abych se seznámil s ústavou země, jejíž jsem občanem. Takže jaký smysl dává zabývat se dokumentem, který je základem ústavy nějaké úplně cizí země, když neznám ani tu vlastní. Je sice pravda, že ta deklarace opravdu je pozoruhodný dokument. Třeba ten druhý odstavec říká, pokládáme za samozřejmé pravdy, že všichni lidé jsou stvořeni sobě rovni, že jsou obdařeni svým stvořitelem určitými nescizitelnými právy a že mezi tato práva náleží život, svoboda a sledování osobního štěstí. Že k zajištění těchto práv se ustavují mezi lidmi vlády, odvozující svoji oprávněnou moc ze souhlasu těch, jimž vládnou. Že kdykoliv počne být některá vláda těmto cílům na překážku, má lid právo ji změnit nebo zrušit a ustavit vládu novou, která by byla založena na takových zásadách a měla svoje pravomoci upraveny takovým způsobem, jak uzná lid za nejvhodnější pro zajištění své bezpečnosti a svého štěstí. Jako dobře to zní, že? To, co si vytkli Američané, co Thomas Jefferson, což je asi hlavní tvůrce tohoto dokumentu, tam vepsal.
My jsme minulý týden jeli s Kristýnkou do města a před námi jela dodávka a měla na zadních dveřích nápis Stydím se za vládu této země. Myslím si, že to je někdy obrázek, který vypovídá o tom, jaký máme my postoj k tomu, čemu se říká vláda, parlament, zákonodárné shromáždění. Ale proč o této deklaraci vůbec mluvím? Můžu vás ujistit, můžu vás uklidnit, že vás nechci ani v nejmenším zatěžovat nějakou politologií. Důvod, proč jsem tu deklaraci zmínil, nespočívá ani v jejím obsahu, třeba že je pozoruhodný, ani v tom, že by výročí bylo nějaké kulaté. Nespomněl jsem si na ní ani proto, že bych ji měl v kalendáři nebo v paměti jako některá jiná důležitá data. Jen se totiž stalo, že jsem nedávno letmo zahlédl na televizním kanálu Telka jednu otázku Vladimíra Čecha z prehistorického pořadu Chcete být milionářem. A ta otázka zněla: Den nezávislosti se ve Spojených státech slaví za A 4. července, za B 5. července, za D 6., teda za C 6. a za D 7. července. A asociací mi naskočila úplně jiná událost, téměř také všední. Všední v tom smyslu, že už mě také docela zevšedněla. Je totiž stará 2000 let. A v době, kdy rok starý mobil už je na vyhození, jsme zřejmě na čím dál rychlejší zevšedňování čehokoliv docela zvyklí. A tak bych si chtěl spolu s váma připomenout jednu deklaraci principů, na kterých stojí to, co Kristus nazýval Božím královstvím. Musím vás ale hned na začátku varovat. Zde by se hodila cedule Vstup jen na vlastní nebezpečí. Když Ježíš vyhlašoval zásady svého království, měl kolem sebe davy příznivců a faninek. Postupem času ale lidem začalo docházet, že to, co slyšeli, možná Ježíš opravdu myslí vážně. A tak na začátku 10 000 dav se za 3 roky Ježíšova veřejného vystupování scvrknul sotva na stovku těch nejotrlejších. A v kritickém okamžiku Ježíšovy popravy zůstala pod křížem dokonce jen hrstka žen a jeden muž. Když tehdy na úpatí bezejmenného kopce, kde si v blízkosti Galilejského jezera, Ježíš ráno svolal své učedníky, byl vzduch nabitý očekáváním, že se stane něco významného. A to, co Ježíš tehdy řekl, bezesporu bylo zásadnější než to, co sepsal možná Thomas Jefferson před 238 lety a co pak zaznělo na půdě kongresu. Ale chci znovu připomenout, že každému Ježíšovu posluchači vždy hrozí vážné nebezpečí procitnutí a ztráty iluzí. Jste vy znovu připraveni prožít tento druh rozčarování nad tím, jak jiné je to Boží myšlení než naše? Ale třeba to nebude rozčarování, ale bude to naopak znovu radost. A tak si pojďme všimnout aspoň malé části té Ježíšovy deklarace. A nacházíme ji v Bibli v Evangeliu podle Matouše v 5. až 7. kapitole. A já z ní chci vybrat jenom tu 3. větu. Ty ostatní věty si určitě rádi připomenete znovu potom sami za domácí úkol, ale mě znovu oslovila v minulých týdnech právě ta 3. věta. Blaze tichým, neboť oni dostanou zemi za dědictví. To je v překladu podle
české podle českého ekumenického překladu. Nebo Bible pro 21. století to čte jako blaze mírným, neboť dostanou zemi za dědictví. A ještě slovo na cestu. Šťastní jsou ti, kteří pro sebe nic nevymáhají. Vždyť tím Bůh dá celou zemi. Nemyslím si, že jsem staromilec. Nestydím se za to, že používám Pythagorovu větu, přestože už bude mít 3000 let. Ze stejného důvodu čtu rád některé starší křesťanské autory, jako je například Oswald Chambers, Clive Staples Lewis nebo Ellen Whiteová. Proto mi dovolte dnes přečíst zamyšlení nad touto třetí Ježíšovou větou právě z pera té zmíněné autorky. A tomuto zamyšlení bude za 2 roky 120 let. Být trpělivým a mírným tehdy, když prožíváme bezpráví a křivdu, to nebyly vlastnosti, kterých si pohané nebo židé vážili. Kdyby lidé z doby Mojžíšovy slyšeli výrok inspirovaný Duchem Svatým, že Mojžíš je nejtišším člověkem na zemi, nepovažovali by to za žádnou přednost, ale vzbuzovalo by to v nich spíše útrpnost a pohrdání. Ježíš však označuje tichost jako jednu ze základních podmínek vstupu do svého království. V jeho vlastním životě a v jeho povaze se projevovala božská krása této vzácné vlastnosti. Ježíš, odlesk slávy Otce, ač sám byl Bůh, nedomáhal se božských nároků, odložil svou slávu a moc, stal se člověkem a dokonce přijal úděl otroka, jak píše Pavel. Ježíš souhlasil s tím, že projde všemi životními zkušenostmi prostých lidí, že bude žít mezi lidmi ne jako král, který vyžaduje úctu, nýbrž jako ten, jehož posláním je sloužit jiným. V jeho jednání nebylo ani stopy po náboženském fanatismu nebo chladné přísnosti. Přirozená podstata vykupitele světa byla vyšší než andělská a přesto se s jeho božským majestátem pojili tichost a pokora, které k němu přitahovali všechny lidi. Z toho zamyšlení Ellen Whiteové čtu dál. Pán Ježíš sám sebe zapřel. V ničem, co konal, se neprojevilo sobectví. Všechno podřídil vůli svého Otce. Když se jeho poslání na zemi chýlilo ke konci, mohl říci, zjevil jsem tvou slávu na zemi. Dílo, jež jsi mi svěřil, jsem vykonal. A nás vyzývá, učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce. Nedovolte sobectví, aby déle ovládalo vaše srdce. Kdo pozoruje Kristovo sebezapření a pokoru, musí prohlásit podobně jako Daniel, když se díval na toho, který vypadal jako syn člověka. Velebnost mé tváře se změnila a byla zcela porušena. Snahu být nezávislý a dělat si, co chci, kterou se lidé chlubí, pak vidíme v její pravé zlé podstatě jako znamení podřízenosti Satanu. Lidská povaha se přirozeně chce prosadit, je hotová bojovat s jinými. Avšak ten, kdo se učí u Krista, je oproštěn od panovačnosti, sobectví a pýchy a má ve svém srdci pokoj. Vlastní já se podřizuje Bohu. Netoužíme dosáhnout nejvyššího postavení. Nechceme se prosazovat a strhávat na sebe pozornost druhých, protože cítíme, že naše nejvyšší místo je u nohou Spasitele. Vzlížíme k Ježíši, očekáváme, že nás povede jeho ruka a nasloucháme jeho hlasu, který nás má usměrňovat. Apoštol Pavel prožil podobnou zkušenost. Píše o ní, jsem ukřižován spolu s Kristem, nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který zde nyní žiji, žiji ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne.
Bude-li Kristus stálým hostem v našem srdci, pak bude pokoj Boží převyšující každé pomyšlení střežit naše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Žádný projev zloby člověka nebo satana nemohl narušit pokoj jeho dokonalého společenství s Bohem. A Ježíš nám říká, zanechávám vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. A teď se dostáváme k odstavci, který je opravdu těžký kalibr. A ten tam Ellen Whiteová píše. Láska k vlastnímu já ničí náš pokoj. Pokud v nás žije staré já, jsme stále na stráži bránit ho před pokořením a urážkou. Když však zemřeme světu a náš život je skryt v Bohu, nebude nás přehlížení a podceňování mrzet. Budeme hluší k urážkám a slepí k posměchu a ponižování. Láska je trpělivá, laskavá, nezávidí, láska se nevychloubá, není domýšlivá, láska nejedná nečestně, nehledá svůj prospěch, nedá se vydráždit, nepočítá křivdy. Nemá radost ze špatnosti, ale vždycky se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, láska má naději, láska vytrvá. Kristova tichost projevená v rodině přinese štěstí všem jejím členům. Nevyvolává hádky, neoplácí zlá slova pronesená v hněvu. Nýbrž uklidňuje podráždění a šíří laskavost, kterou pociťují všichni členové rodiny. Úsilím o tichost se pozemská rodina stává součástí velké rodiny v nebesích. A závěr toho zamyšlení zní takto. Mnohem lepší je snášet křivá obvinění, než sám sebe trápit tím, že se budu mstít svým nepřátelům. Nenávist a pomstychtivost mají svůj původ u satana a mohou přinést jen zlo tomu, kdo je chová. Pokora a tichost, která je výsledkem spojení s Kristem, jsou pravým tajemstvím požehnání. Matouš 5.5, to jsou ty tři texty, které vidíte před sebou, který říká, že tiší obdrží země za dědictví. Tento text říká, že touha po sebepovyšování přivedla hřích na naši planetu, ale že Kristus sebezapřením vykoupil to, co bylo ztraceno. A říká nám, že máme zvítězit tak, jako on sám zvítězil. Pokorou a poslušností se můžeme stát spoludějící s Kristem, až tiší obdrží zemi. Tolik to zamyšlení staré 120 let, ale mně připadá, že je aktuální i dnes. Myslím si, že tichost, mírnost nebo pokora nejsou dnes o nic populárnější, než byly před 2000 lety, kdy Kristus tuto deklaraci pronesl. Na světě existují tisíce kurzů, seminářů, publikací, jak být asertivní, jak dosáhnout bohatství a jak nenásilně, rozuměji pomocí psychologických tahů, přimět druhé k tomu, aby udělali to, co chceme my, aniž by si přestali myslet, že dělají něco pro sebe. Všechno to jsou kurzy z tohoto světa. Sotva však najdeme, že by někdo nabízel kurz tichosti, mírnosti, jak to nabízel Ježíš. U Matouše 11.29 Ježíš vyzývá, vezměte na sebe mého a učte se ode mne, neboť jsem tichý a pokorného srdce a naleznete odpočinek. To je totiž kurz úplně z jiného světa. My lidé umíme sepisovat deklarace nezávislosti. Umíme i deklarace závislosti. Jsou to ovšem často nebo nejčastěji deklarace
s výčtem povinností těch druhých vůči nám. Ale Ježíš nám ukázal, že existuje ještě úplně jiná liga deklarací závislosti. A tu, Pane Bože, umíš jenom ty. Deklarace závislosti na tobě a závislosti nás lidí jednoho na druhém. Deklarace toho, že potřebujeme jeden druhého, abychom byli svobodní. Deklarace toho, že bez tebe, Pane Bože, vlastně ani nežijeme. A tak ti chci, Ježíši, za tuto výzvu, za tuto deklaraci znovu děkovat. Sice tím jistě nevěřím, že mohu být šťastný, aniž bych bránil svá práva a připomínal druhým, že nejspíš nedopatřením přehlédli tu či onu křivdu, urážku nebo jinou svou nespravedlnost vůči mně. Přesto mi nakonec vždycky daruješ pokoj, když skončím se sebeobranou a dám přednost lásce. Občas přikývnu všeobecné víře, že to nejdůležitější v životě je jít za svým cílem a neohlížet se na druhé. Tvůj nepřehlednutelný příklad tichosti a závislosti na Otci je ale jistotou, že to jde i jinak, než jak do nás celý virtuální i nevirtuální svět dnes a denně hustí vrchem i spodem. Děkuji ti, Boží Duchu, že ve výuce tichosti a pokory ve smyslu této deklarace pokračuješ trpělivě i se mnou. Chraň mě před záškoláctvím a před neomluvenými hodinami v této škole života. Naopak, chci se dál učit žít jako dítě krále lásky, milosti, odpuštění a pokoje. Bůh s vámi.